Dobrý den, dneska začneme další ucelenou kapitolu fyziky, a to mechanické kmitání a vlnění. Nejprve mechanické kmitání, takže co bude náplní mechanického kmitání. V mechanickém kmitání dneska si něco povíme o jednoduchém kmitavém pohybu. V dalších kapitolách se budeme věnovat dvěma zařízením, která jsou právě schopna tento kmitavý pohyb konat, a to mechanický oscilátor a kyvadlo. Takže to je vlastně to, co nás čeká v tom mechanickém kmitání. Takže dneska ten jednoduchý kmitavý pohyb. Vidíte, že tady mám připravenou kružnici, to znamená, každý kmitavý pohyb souvisí právě s tím pohybem po kružnici. Velmi jednoduše si to můžete přesvědčit, když si představíte obruč, na kterou byste si umístili žárovku. A pokud ta obruč se bude otáčet a budete ji vidět jako kruh, tak uvidíte klasický pohyb po kružnici. Jakmile si tu obruč otočíte o 90 stupňů a uvidíte pohyb tímhle způsobem, tak neuvidíte pohyb té žárovky po kružnici, ale uvidíte jenom pohyb nahoru dolu, tedy ten kmitavý pohyb. Takže to je důkaz toho, že ty dva pohyby spolu souvisí. Takže si připomenem, co že je ten pohyb po kružnici. Takže kružnice, střed kružnice a máme polohu v bodě 1. Spojnice mezi středem kružnice a tou polohou, tou jedničkou, je matematicky poloměr kružnice a v mechanice jsme tomu poloměru říkali průvodič hmotného bodu. Tady šipkou máme znázorněn směr toho pohybu, takže z bodu 1 se nám ten bod dostane do bodu 2. Při té situaci opíše ten hmotný bod dráhu malé s, nebo vzdálenost s. Za ten samý časový interval se ten průvodič dostal z této pozice do této pozice a obsal úhlovou dráhu fi. Takže hmotný bod na obvodu opíše dráhu S a za ten samý časový interval opíše průvodič hmotného bodu úhlovou dráhu Φ. Kdybychom si zopakovali, co byla dráha a co byla úhlová dráha. Dráha je vzdálenost, který opíše hmotný bod za nějaký časový interval, a jednotkou byly metry. Úhlová dráha je úhel, který urazí nebo opíše průvodič hmotného bodu. Tím, že jsme řekli, že je to úhel, tak si vzpomenete, že jednotkou jsou radiány. Takže to jsou ty dvě dráhy, s kterými se při pohybu po kružnici setkáme. Další veličina, která charakterizuje pohyb po kružnici, je rychlost. Jednak obvodová rychlost, tedy rychlost, kterou obíhá nebo kterou se pohybuje ten hmotný bod. Obvodová rychlost, ta se značí tak, jak jsme zvyklí, malým v, a je to vektorová veličina. Ještě jednou, obvodová rychlost je rychlost bodu na obvodu. Zase vzpomeňte na vztah pro výpočet rychlosti dráha za čas, jednotkou metry za sekundu. Tak jako máme obvodovou rychlost, tak při pohybu po kružnici jsme definovali úhlovou rychlost, což byla rychlost, kterou se otáčel ten průvodič. A úhlová rychlost se značila omega.
takže omega. A je to rychlost, kterou se otáčí průvodič hmotného bodu. A vztah analogický, tady obvodová rychlost byla dráha za čas, úhlová rychlost bude úhlová dráha za čas, tedy phi lomeno t. A jednotkou, když dosadíte, tak budou radiány za sekundu. V téhleté fázi v mechanice jsme říkali, že ty radiány si můžeme čárkovaně škrtnout, protože ne vždycky se ty radiány píšou a i ta jednotka sekunda na méně prvou je pro úhlovou rychlost v pořádku. Tyto dvě rychlosti, tedy obvodová a úhlová, spolu souvisí navzájem tím poloměrem té kružnice, tedy délkou toho průvodiče. A to vztahem V se rovná omega R. Takže vzájemný vztah mezi obvodovou a úhlovou rychlostí. Takže to jsou veličiny, které charakterizují pohyb po kružnici. Další věc, ke které je potřeba se vrátit, je pohyb z bodu 1. Za určitý čas se dostane do bodu 2 a dál a zpátky do bodu 1. A znovu, a znovu. Těm pohybům, které probíhají v tomto režimu, to znamená, po určité době se opakují, se říká periodické pohyby. A stejně tak jako pohyb po kružnici, tak i jednoduchý kmitavý pohyb patří mezi periodické pohyby. Protože když si představíte pohyb kyvadla, tak je to tento pohyb pořád, pořád se opakující. Takže pár pojmů k periodickému pohybu. Takže si tam jenom připomeňte, že kmitavý pohyb patří mezi periodické pohyby. A periodický pohyb je pohyb, který se po určité době začne znovu opakovat. Ta veličina, která nám tento periodický pohyb charakterizuje, je perioda. Značící se velkým T a je to doba, po které se pohyb začne znovu opakovat. Tím, že jste slyšeli ten začátek, je to doba, to znamená jednotkou budou sekundy. Druhá veličina, která charakterizuje každý periodický pohyb, je převrácená hodnota té periody, tedy frekvence, která se značí malým f. Řekla jsem, že je to převrácená hodnota periody, takže 1 lomeno t. Jednotkou vzpomenete 1 Hz, což odpovídá jedné otáčce za jednu sekundu, tedy sekundě na méně prvou. Takže frekvence vyjadřuje počet opakování cyklů otáček za určitý časový interval. Takže počet opakování za určitý časový interval. Jednotkou tedy 1 Hz, což je jedna otáčka za jednu sekundu. No a pomocí těchto dvou veličin jsme schopni si spočítat nebo vyjádřit tu úhlovou rychlost. A to vzorečkem zase připomínáme buď 2π krát frekvence nebo 2π lomeno t. Takže máme připomenuty parametry týkající se rovnoměrného pohybu po kružnici. Vrátíme se tady k tomu pohybu, abychom si řekli rovnici kmitavého pohybu.
Rovnice kmitavého pohybu nám bude říkat, jak závisí výchylka toho kmitavého pohybu na čase, nebo jak se s ním mění. Takže zpátky tadyhle k tomu obrázku. Měli jsme na začátku bod v bodě 1, po určité době se dostal do bodu 2. Teď si to promítneme do toho svislého směru, o kterém jsme mluvili na začátku. A tu pozici 2 si promítneme do té svislé osy. A nás bude zajímat tahle ta okamžitá výchylka Y. A budeme hledat závislost této výchylky na čase. Takže rovnice kmitavého pohybu. Vyjadřuje závislost okamžité výchylky na čase. Už jsme si řekli, že ta okamžitá výchylka je to Y. Teď k tomu budeme muset použít nějaké obrázky tady. Když se podíváte, tak ten úhel Fi, to znamená ten úhel, který obsal průvodič při tom pohybu, máme u toho středu a současně ten samý úhel máme tady nahoře u té dvojky. Já se budu držet toho stejného barevného značení a moc do toho psát nebudu, abyste se v tom vyznali. Takže tady máme stejný úhel Fi. Teď, když se na to kouknete, tak my chceme vyjádřit stranu Y, která je proti úhlu a známe tady to černé, což je ten poloměr té kružnice, tedy matematicky ten průvodič hmotného bodu. No a k tomu nám slouží jediná goniometrická rovnice, která dává do vzájemného vztahu protilehlou a přeponu, což je funkce sinus. Takže jenom si připomenem, sinus jakéhokoliv úhlu, v našem případě máme ho tam značený Fi. By byl poměr té protilehlé, to znamená toho Y, ku přeponě, tedy k tomu R. Co je to R? To naše R je poloměr té kružnice. Když se na to podíváte, tak je to vlastně maximální možná výchylka, kterou ten hmotný bod může vykonat. Takže R je maximální možná výchylka a té maximální možné výchylce se říká amplituda. A značí se ym. Takže teď si vyjádříme to y, které bychom chtěli, tedy tu okamžitou výchylku. R krát sinus Fi. R jsme řekli, že je ta amplituda. A teď, jestli si vzpomenete, tak jsme říkali, že při té rovnici kmitavého pohybu hledáme to, jak okamžitá výchylka závisí na čase, jak se s tím časem mění. Tady zatím ten čas nemáme, ale velmi rychle si tam ten čas dokážeme dodat z definice omegy, z definice úhlové rychlosti. Úhlová rychlost byla úhlová dráha za čas, tedy úhel za čas. A z toho Fi bude omega krát T. A rázem dostaneme tu základní jednoduchou rovnici pro kmitavý pohyb. Když se na to kouknete, tak vidíte, že okamžitá výchylka na čase závisí pomocí
funkce sinus. Takže ještě pár slov k těm jednotlivým písmenkům. Y ještě jednou je okamžitá výchylka v čase malé t. Ym je amplituda, tedy maximální možná výchylka. Celý ten součin omega t má rozměr úhlu a říká se mu fáze. Omega je úhlová rychlost nebo úhlová frekvence. Umíme ji spočítat, to jsme si říkali. A t je čas, tedy ta proměnná. Kdybychom chtěli zakreslit průběh té okamžité výchylky na čase, tak je to právě jakási sinusoida. A vy víte, že funkce sinus je funkce periodická, takže nakreslíme jednu a kousek. A když se na to kouknete, tak všechno tohle to jsou okamžité výchylky a tady máme tu amplitudu. Takže ym. Takže takhle vypadá průběh té rovnice znázorněný. Tak jak jsme si tu rovnici napsali, tak nám platí pro případ, že ten pohyb, že ten kmitavý pohyb začíná z bodu 1, tedy z takzvané nulové počáteční fáze. Pokud by ten hmotný bod nebyl v bodě 1, ale byl třeba tady v bodě 0, a byla by tam nějaká počáteční fáze, tedy φ0, tak bychom tu rovnici museli o to φ0 upravit. Takže amplituda krát sinus omega t plus ta počáteční fáze, tedy plus to φ0. Takže ještě jednou, ta první rovnice platí pro případ nulové počáteční fáze a tady pro nějakou počáteční fázi φ0. Takže máme rovnice a teď ještě, než si ukážeme příklady, tak podle toho, jak se mění nebo nemění amplituda, existují dva typy kmitavých pohybů. A to buď kmity tlumené, anebo kmity netlumené. Je zřejmé, že ten pojem tlumený, netlumený se vztahuje k té amplitudě. Buď tu amplitudu tlumíme, tedy zmenšujeme, anebo netlumíme, tedy nezmenšujeme. Takže kdybychom měli zakreslit průběh těch tlumených kmitů, tak jsou to ty kmity, kdy amplituda s časem klesá. Klesá pouze ta amplituda, ta délka té sinusovky by měla zůstat stejná. Pokud jsou to kmity netlumené, tak amplituda se nemění. A zůstává stejná. V reálu samozřejmě se setkáte s těmi kmity tlumenými, protože odpor prostředí a všeho ostatního samozřejmě vede k tomu, že časem se ta amplituda zmenšuje. Pokud z nějakého důvodu potřebujeme, aby ta amplituda byla pořád stejná, tak musíme dodávat energii. A pak se těm kmitům říká, že jsou to kmity vynucené. Takže máme pojmy, víme, jak vypadá rovnice a teď si budeme počítat pár příkladů. Jenom připomenu, když se tadyhle na tu rovnici podíváte, tak to není úplně poprvé, co tu rovnici asi vidíte, protože v základech, pokud jste už dělali střídavé obvody, tak velmi podobně závisí napětí nebo proud na čase. Takže půjdeme na příklady.